Takže ahoj lidi, takže se vidíme o Minecraft. U Minecraftu se jmenuje Jogbox. Je to mod, prostě je takový balík, tady taky balík modu, kde je prostě různý mod, třeba Millernia, ale tam má se to ještě jinak, Trikapitátor, který nefunguje, když tam je, ale nechápu to. Že dáme single player, jako ukázku, a uděláme ještě jinak, ne. Stejně, teď to nebudu hrát. Prostě zahrajeme si to až někdy příští míle. Teď si jenom ukážem, co to je bod. A ještě nějaký, zkusím tady ten. Já ukázal, ten je pořádně rozhraný a je to hrozná milerna, ale to strašně vadí. Takže počkáme. A já čekám. Do konečně už je hotový. A to jsem už hrál. Dokonce mám můj... Dobrý. Každý si to Millernia, že se to nějak nevymazalo nebo něco. Vidíte, lidi tady jsou a ještě tady je takový překupnice. Tady prostě nakupuje. A třeba to jsou holky, nebo už vlastně to jsou furt holky. Klikám se na ní, na to není ona. Jo, vidíte, třeba něco takhle. Někteří třeba dělají, klikají, se si to prodají, ale to dělají špatně. To musí takhle jít, kliknout sem. A když dáte shift, tak se nám to bude dělat povíc. Mělo by. Ale pravým tlačítkem by se to mělo dělat. Víte, prodal jsem to. A pak se ještě dá prodat tady to, tak. Ale dobrý, bude to i vlnou. Kde to ještě nemají, takže mají normál shovel. Dobře, a ještě tady jsou taky jináčí módy. Pak je tady ještě mod třeba random, to jsou náhodní kostky. Pak je tady ještě takovýhle mod, kde vám to prostě ukazuje, jako prostě ty úrovně. A teď, nezajímat to je, ale to prostě, když třeba jdete, plavete přes vodu a tak. Když vás ještě něco bude zajímat, co to je heroizin, to se zabijení těch kotlivců nebo zombíků, ani nevím, jestli, ale dostávám to někdy. Ale ta blbost je, tady Trikapitátor nefunguje, to ještě je tam mod heal, tam třeba option a tam ne. Když dáte takhle, tak se to možná nezměníte. To jde maximálně níž, ale víc to nejde. Jde? To je zvláštní, protože mi to normálně nefunguje. Hodíme to na 10, neříkáte na normálku. A příštím díle si to už zahrajem. Já doufám, že mi dáte pár lajků, protože jo, nebo jsem si stáhl větší, lepší jevu, takže dáme, to je, ne, možná se to bude trošku sekat, ale to trošku se hlavně omlouvám, protože já mám prostě blbý počítač, ale už jedno to nebudeme řešit. Hele, delfín, pak jsou tady ještě různý skiny a tak, třeba tady ještě nějaký, to si prostě ukáže někdy, prostě to uvidím, až si to zahrajeme a protože se nikdo mi, prostě, na úzko jsem se koukal a prejště, tam jsou nějaký koně, nebo tam jsou koně, tady jsou, ale prostě nějaký ty, jak nám samozřejmě vítá svět. No to by to pak mělo být, dobrý, se blíží večer a to asi brzy zavřu. A ukážem si žraloka, jak vypadá. Jdem na něj. Víte, to jsou kyrse, fakt nenávadí, jsou fakt těžký trefit. Hele, já myslel, že tam lítá kráva. No možná, že fakt lítá. Já myslím, že lítá. Víte? Hele, delfín v jezírku. Tak tohle jsem ještě nikdy neviděl. Jste ho chytili? Tohle se nedělá. A pak ještě tady máme nějaký, jak se to jmenuje? Recipbook. To klikneme tady všechno, co chcete vědět, co se cokoliv. Ale nevím jak, ale nevím jak si dělat tohle, nebo jak se to najde, když tak. Můžete třeba nabít do popisku, já vůbec nevím, já to nechápu. Prostě. A tohle, tyjo, nejhorší jsou ty obsidiánové věci. Tyjo, teď je úroveň 50 kraftínku. Mně se to zdá nemožný. Počkat. Hele, jelen, to co vám chtěl ukázat. A hlavně tady takový růžový křípky, tady mají srdíčko, to jsou s vámi. A tady ty, který nemají takový ty růžový, tak bacha, ne, jsou gravitační a vyhazují do vzduchu. Hele, proč to tam svítí? Ne, to je asi to z toho. Nějak říká. Mrknem se na něj. Má takový divný zvuk, vidíte? Takový divný.
Každopádně, jestli ten mod chcete, tak se nám prostě... No, se najdete skoro všude. Já jsem mě to dával práci, protože já mám úplně jinak verzi, jsem to nefunguje a základ je na 1.7.3. To je fakt dobrý mod. Na se mě líbí, to mi levné, že prostě já rád nakupuju a prodávám a tak. Mně se to líbí, proto chci Tale of the Kingdom, ale nemůžu sáhnout mod option. Třeba mi to nějak pošlete, nebo já nevím. A vůbec nevím. Hvězdy a se uvidíme v příštím díle. Tak, čau a